Tak opět, extrémně nízký sjezdový postoj. Ona, Lara je tím pověstná, že dokáže ve sjezdovém postoji velice efektivně schovat hrudník mezi stehna, lépe než ostatní závodnice. Tím má minimální čelní profil. Zároveň dokáže extrémně dobře pracovat technicky, jet aktivně. To je náskok, 54 setin sekundy. Lara Dutová znovu ukazuje, jak dobře zná sjezdovku Corvilia. Tady si doveze hodně velkou rychlost do této To je chyba. Lara Dutová končí v síti. Tak to je neskutečný pád ve svatém Mořici. Lara Dutová sice dokáže vyhrávat závody světového poháru, ale má na něj také smutné vzpomínky ze světového šampionátu 2017, když si přetrhla vazy v koleni a teď krkolomným pádem končí v sítích. Tak tohle to je situace. Tady byla hodně rychlá. Bohužel ta komprese jí zmáčkla a ona nebyla schopna skorigovat, vlastně šla přesně do těchto sítí. No, snad to bude dobré. Uvidíme. Ještě, že Laře teď vyply lyže, protože to může být celkem záchrana toho kolene, které samozřejmě je už jednou operované. V tuto chvíli držíme palce Laře Dutové, včerejší vítězce, aby byl